svojí dvojí způsobem nebezpečí trestního stíhání sobě nebo osobě vám blízké. Jinak jste povinni vypovídat pravdu nezamlčovat, nebo jste sám sebe. Jistě vám nebezpečí trestního stíhání pro trestní čin křivé výpovědi. Porozumíme se tomu poučení? Ano. Budete je povídat? Ano. Dobře. Na co vás v současné době pracujete a pro koho a jak jste pracoval před rokem? Před rokem jsem byl jako asistent pana poslance. V současné době. Máte nějaké vztahy přátelské, nepřátelské, s udělovaný nebo s ostatní řečí? Ne. Mohl byste mi říct, zda jste se účastnil v zkoušky, na které setkání, na kterém poskytoval pan Humbovi, pan poslanec Chalupa nějaké informace? Ano. Mohl byste říct, co tehdy řekl? Tehdy byla taková zvláštní situace, už od té doby, co vyšel ten článek v tom Reflexu nebo Respektu, a to bylo tuším ve čtvrtek, kdy jsme seděli v kanceláři v poslanecké sněmovně. Přišel tam pan poslanec Chaloupka a se citám povídal, chtěl vidět, co se děje. Tedy chtěl vědět, co se děje, a zároveň začal povídat, co se děje v bytě pana Bárty. Tam se dozvěděl, že v tu dobu, kdy tam byl pan Chaloupka, tak v bytě pana Bárty se sešel poslanecký klub Věcí veřejných. V reakci na to, co bylo v médiích, tak pan Bárta tam vysvětloval poslancům, že nejde o žádný úplatek, že slečna Kočí si měla říct o 6 milionů korun a on jí uhradil první zpátku 500 tisíc korun. A co mělo být důvodem toho požadavku? Já nemůžu spekulovat, já jsem to takhle vysvětlil pana poslance Chaloupky, že to byla reakce pana Bárty na informace, které od toho pondělí probíhaly. Ještě se vás zeptám, podílel jste se nějak na různých akcích, které se týkaly pana Škárky, pokud návratu do Kazachstánu až do té doby, než je akorát trestní oznámení? Ano. Mohli jste popsat, jak? V pondělí, já nepamatuju si datum, vím, že to bylo pondělí, že jsem seděl v poslanecké kanceláři pana poslance Humla ve Starý Boleslavi. A tam jsem se dozvěděl, že kdosi ze strany Věci veřejné dostal úplatky od pana Bárty. To kdesi u advokátů nebo u notářů a že by se to mělo řešit. A já jsem v té době, kdy jsem tam byl já a pan Humo a sděloval mi pan Humo tady tu informaci, když jsem říkal, tak co ale budeme řešit z Prahy, pokud někdo chce nějakým způsobem pomoct nebo nějakou informaci, tak musíme do Prahy. Takže jsme přijeli do Prahy, do sněmovní ulice, kde byla paní Maršálková, paní Kočí. Tam mi bylo řečeno, že je potřeba zajistit, že pan Škárka se bude večer vracet z Kazachstánu na vládním letiště, že je potřeba zajistit advokáty, je potřeba zajistit ochranku a je potřeba zajistit nějaký nezávislý média. A protože se znám a důvěřuji už spoustu let panu Fentovi z Mladý fronty, jsem se spojil s panem Kmentou, protože už jsem s ním zhruba týden předtím mluvil a byl jsem s ním na schůzce s panem Humlem, s tím, že se co si děje a že bychom byli rádi, aby u toho byly média. Takže víceméně jsem
Následně přijel pan Penta. Já jsem sedl do svého auta a spolu s ochrankou, respektive s tím, že jsem byl s ním na telefonu, jsem se s ním sešel ve Kbelích na vládním letišti nebo na vojenském letišti, kde jsme počkali v přiletí letadlo z Kazachstánu. Vzali jsme panu Škárkovi kufr, pan Škárka šel do auta a jeli jsme na motel do Horní Kočernic s panem Škárkou. Potom víceméně byl pan Škárka a pan Kmenta a advokát pana Škárky byli v jednom pokoji a na tom motelu já jsem se tam pohyboval mimo to jiný a to je všechno. Nemám otázku. Vy jste uvedl, že jste oslovil to pondělí pana Kmenta, ale že jste se s ním setkal společně s panem Hrvem už týden dříve. Můžete říct co? Určitě, protože jsem volal panu Kmentovi, protože jsme měli... Teď mluvíte o tom, co bylo týden předtím. Ano, teď mluvíte o tom, co bylo týden předtím. Měli jsme negativní informace z poslaneckého klubu Věcí veřejné, kdy pan poslanec Zuma a já jako jeho systém. Pan poslanec Zuma napsal všem členům klubu Věcí veřejných e-mail, kde upozorňoval na to, že podle názoru dochází v klubu Věcí veřejných k negativním věcem, že je to potřeba řešit. A na to konto jsem už dostal odpovědi, že bude spolu vyloučen, že je nelojální a tyhle ty věci, takže já jsem to konzultoval vlastně ten týden předtím s panem Kmentou a myslím si, že potom následně vyšel i ten e-mail pana Huma v médiích, kde oslovoval poslance Věcí veřejné. A jste pana Kmentu informoval? Prosím. Vy jste tam informovali pana Kmentu o čem? O tom e-mailu, který napsal pan Huma poslancům Věcí veřejných, že řízení klubu a situace ve straně je nedemokratická a že je řízena panem Bártou, který k tomu nemá mandát. V čem byla v tu chvíli o týden dřív ta situace nedemokratická, nebo co se dělalo v tom? Prosím pěkně, já jsem asistent pana poslance, já jsem dostal zákaz toho, aby se účastnil poslaneckého klubu, takže můžeme spokulovat a mluvit z doslechu. A to bylo týden předtím? To bylo týden předtím, zhruba tak týden předtím, kdy jsme s panem Hulem řešili tu situaci. Týden předtím, než se v podstatě týden předtím jste se sešli, před návratem pana Škárky jste se sešli. S panem Kmentou, ale úplně v jiných věci. Úplně v jiných věci, to nebylo tady spolupojenávat do věcí nic společného. No a vy jste dostal ten zákaz. Prosím. Zákaz z jakého vstupu? Já si nepamatuju přesně datumově, ale bylo to o tom, že vedení Věcí veřejných mělo pocit, že z jejich klubu, přes jednání klubu unikají informace a proto zakázalo všem asistentům poslanců vstup na jednání poslaneckého klubu s výjimkou tajemníka poslaneckého klubu a PR manažerů. A když si vyhodnotíte tu situaci, kterou byste měl znát, tak si myslíte, že to byl jenom dojem? Nebo skutečně unikaly informace? Dojem z úniku informací. Unikaly informace v tu dobu. Objevovaly se v tisku informace z jednání klubu? Já jsem to nesledoval. Já jsem nejsem přesvědčený o tom, že tam byl důvod k tomu, aby někdo byl z jednání poslaneckého klubu vyloučen už s podezřením, že on by mohl ty informace nášet. To
to vaše jednání společné s panem Humlem, s panem Klentou, týden předtím, jaké dostává od vás tedy jména přesně ty informace? Jaké dostal od nás informace? Dostal od nás informace ty, že jsme mu předali e-mail, který posílal pan Humo poslancům věcí veřejných. Jak dlouho před tím jednáním s panem Klentou poslal pan Humo ty e-maily? Co dokážu specifikovat? Týden, 14 dní? Týden, 2, týden. Může být? Já nevím, co z toho je. Já nevím, já opravdu nevím, já si nespomínám, jak dlouho předtím, než jsme se sešli s panem Klentou, jak dlouho předtím pan poslanec Humo ten e-mail poslancům rozeslal. Nevím. Pan Huml, teda tím říkáte, že pan Huml řešil problémy poslaneckého klubu, tedy problémy s ostatními poslanci, nebo nekomunikace, nebo nerozumím tomu, ale s panem Klentou? Ne. Já říkám, že panu Kmetovi jsme posléze předali e-mail, který pán poslanec mu poslal poslancům věcí veřejných. Ale já se ptám, o čem bylo to jednání týden před návratem? To jednání s panem Kmetou bylo o tom, že pan poslanec Zuml měl pocit a podle jeho jiného názoru oprávněný, že vedení poslaneckého klubu věcí veřejných je nedemokratický, že ho řídí ti, kdo ho řídit nemají, neměli by, a že je tam uplatňovaná autorita, která by se tam neměla objevovat. A pokud jste byl jeho asistent, tak vystoupil tady, což by bylo logické, vystoupil s tímto svým názorem někdy na poslaneckém klubu? Tak to, jak to říkáte? Já. Ne vy, pan poslanec. Já jsem po té, co jsme dostali zákaz, a ten jsme dostali v době, kdy jsme si oba dva mysleli, že ta strana, která podle mého, a teďka můžu interpretovat jenom svůj názor, není stranou, že nemá ty principy, které by politické strany měly být, tak to od té doby já jsem se těch jednání neúčastnil, a jestli pan poslanec Zumo tam vystoupil, já vím, že pan poslanec Zumo vždycky, když měl nějaký problém s tím, že není něco v pořádku, takže kriticky vystupoval, ale nebyl jsem to účastem, jestli něco takového probíhalo. Říkal vám takovou tu informaci, že by vystoupil s takovou tu zásadní věcí na klubu? Pokud se týká tady o tu zásadní věc na klubu, než to projednal pan Klentu? Já si myslím, že vystoupil poté, co rozeslal ten e-mail, ale nejsem si jistý, jestli potom. Já vím, že nejdřív šel jeho e-mail předtím, než vystupoval, a myslím si, že ten jeho e-mail byl reakcí na něco, ale nedokážu teďka už specifikovat na co, ale určitě bychom asi nějakým způsobem na to přišli. Skutečněla se zkuska vaše a pana Humla s panem Kmentou v období potom dní, kdy udrželi finanční částky pan Jaroslav Škárka a paní Kristina? Já tohle vám nedokážu, pane doktore, specifikovat, protože za první já jsem se k informacím tohoto typu o tom, o těch úplacích a nebo půjčkách, nebo jakkoliv to budeme nazývat, dozvěděl až to pondělí odpoledne. Do té doby jsem o tom neměl tušení, takže nedokážu specifikovat, jestli se moje setkání s panem Klentou bylo o obdržení těch částek nebo před jejich obdržením. Skutečně asi ta zkouška prvního? Prosím. Jste si vzpomněl, nespomněte si, že to bylo třeba prvního? Ale ještě jak už bylo někdo zrazený, kdy to bylo, asi je to první. Já jsem do toho neříkal, co mám. Ne. Nevím, vím, že to nemělo, ta moje první zkouška s panem Klentou neměla absolutně žádnou souvislost s tou věcí, která se tady projednává. To víte zcela jistě. 100%. Děkuji vám. Nemám dotazy. Já jsem pozorně poslouchal, co jste říkal, a rád bych vám, promiňte, je to otázka, ale důležitá v souvislostech. Článek pana Humla o tom, že rozeslal e-mail, vyšla v pátek 1. dubna. E-mail pan Huml poslal ve čtvrtek večer.
Já nerozumím tomu, jak mezi tím e-mailem a tím uveřejněním jste se teda stihli setkat s panem Luna. Teda s panem Mentou. Upřímně, já jsem tady už odpověděl na to, že nejsem schopen specifikovat, jak dlouho předtím, než e-mail pana Huma odešel, já jsem se setkal s panem Kmentou, každopádně 100% vím, že jsem se s ním setkal až poté, co vy jako poslanci věcí veřejných jste ty své e-maily dostali, nebo ty e-maily pana Huma dostali. To znamená, že jste se s panem Kmentou setkali mezi 22. hodinou ve čtvrtek večer a 6. hodinou ráno, než vyšla Mladá fronta. Pane poslanče, já bych musel tady spekulovat. Já si myslím, že kdy to odešlo z počítače pana Humla, kdy to vyšlo Mladý frontě, je lehce dohledatelný. No, já to tady říkám. Někdo bude chtít. Já to nevím, pokud vy to víte, tak... Tak já se zeptám jinak. Můžete vyloučit zcela to, že byste se s panem Kmentou sešli dříve, než pan Huml odeslal tento e-mail poslancům věcí veřejných? 100% ano. Já se zeptám na jedinou otázku. Vy jste vlastně se podílel na organizaci mého ukrytí a dalších kroků. Měl jste z toho pocit, že je to dlouhodobě připravované, že je to nějaký půjč nebo něco? Ne, já jsem z toho všeho měl pocit, že, a protože znám velice dobře praktiky ABL, tak jsem z toho měl pocit ten, že pan Kárka a paní Kočí mají přímo hysterický strach z toho, že ABL proti nějakým způsobem bude postupovat negativně. Tedy absolutně nemám pocit, že by to bylo nějakým způsobem připravené. To šlo strašně rychle všechno, takže prostě ne, tohle nebylo připravené v žádném případě. Pardon, poslední otázku. Vy mě, Kristýnu Kočí, znáte z poslanecké sněmovny. Měl jste pocit, že se v té chvíli chováme standardně, nestandardně, běžně, máme strach, nemáme strach? Já jsem to tady na to odpověděl, já jsem vzpomněl pocit, že máte strach a ještě jednou pak už vím, jak fungovalo, jak to fungovalo předtím všechno, tak jsem považoval ten strach za oprávněný a proto jsem tomu maximálně pomáhal. Pan Huml tady říkal, že pan Šlechta zná pana Kmentu léta. Já vám potřebuji upozornit na to, že první úniky informací z poslaneckého klubu v souvislosti s panem ministrem Dobešem právě zveřejňoval pan Kmenta právě v kontextu toho, co tady i dneska říkal pan ministr Dobeš. Já jsem přesvědčen o tom, že poškozující kampaň, která byla vedena panem Kmentou a zde zjevně panem Humlem, koordinovaná nebo domluvaná panem Šlechtou, je jasně patrná i z toho, že znovu opakuju, jak si velmi dobře pamatuju, že když jsem se právě vracel s onou Humpolce od pana poslance Chalupky, tak v té době mi někdo volal, to znamená po té debatě s panem poslancem Chalupkou, mi někdo volal, že pan Huml rozeslal nějaký dopis, který následně druhý den vyšel v médiích. Myslím, že i z toho jasně plyne ta zákeřnost a ten způsob té komunikace, že nejdřív se to dá panu Kmentovi, potom se ten e-mail rozešle, druhý den ráno ten článek v médiích jde. Potom jsem ten článek nenašel ve spise, možná tam to nemáme ty e-maily, takže ničím bude odručeno v pozíčku na další dobu. Můžete samozřejmě dodat ten článek, tak pokud máte ty e-maily s časem. Pane Bžovan. No, já se také vyjádřím. Nejprve, samozřejmě nevím, jestli článek byl dřív než e-mail, to asi neumí nikdo v tu chvíli posoudit. Nicméně pro mě tady zaznělo velmi důležité svědectví o tom, že ta situace opravdu byla vážná, byla dramatická, kdy jsme jednali ad hoc,
Neviděli jsme, co přijde, odkud to přijde, jestli Abel nás bude čekat tam nebo onde. A v podstatě i to vysvětluje, že se mohly udělat třeba nějaké chyby, zvolit špatné postupy a podobně. V každém případě je to pro mě i svědectví, že nic nebylo dopředu organizované, nic připravené, ani paní Maršálková, ani pan Huml, ani já, ani Kristýna Kočí. Nikdo nechtěl nějakým způsobem něco bourat a ničit, ale prostě řešili jsme tu danou chvíli, danou situaci. Děkuji.